from me to you. Krásný den, vás moc zdravím a vítám vás u Lumasu číslo 14. Dneska je teda středa 14. prosince, což je šílený, protože za 10 dní už je štědrý den a mě to tak moc nepřijde. When everything is quiet, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. Já tady momentálně stříhám vlogmas, který jsem včera stříhala celý večer a stala se tam nějaká chyba v tom souboru, nerozumím tomu, zkoušela jsem všechno možný, od aktualizací po nějaký jednoduchý věci v nastavení a ten soubor nefunguje, takže tady stříhám znova to, co jsem stříhala včera celý večer. Takže jsem myslela, že budu mít dopoledne volný, ale budu teď tak 2 hodiny stříhat. Tak jdu na to, ať to mám hotový. A jsem teda vzhůru od 6:30, kdy Daniel vstával do práce, pokud jsme mohli usnout. A je 9:45, možná 9:30. A došlo mi, že jsem ještě nesnídala, protože jsem se tady snažila ještě spravit, zachránit, ale možná bude rychlejší ten vlogmas se stříhat znovu. Tak jsem si to udělala rychle snídaně, jenom míchaný vajíčka. Rychle, říkám rychle, vypadá to tak, ale mám fakt hlad, takže tohle je moje dnešní snídaně a jdu stříhat. Tak, video mám sestříhaný, vypadá to, že už to bude fungovat, což bych byla moc ráda. Jinak my jsme dneska spali tady v obýváku na gauči, nebylo to moc příjemné spaní, bolí mě záda a když jsem ještě stříhala ten vlog a viděla jsem, jak vypadám, když stříhám ty videa a mám zkroucený záda. A vlastně, když jsme hráli včera, nebo předevčírem ty karty, ten dobl, tak to samý, tak si dneska potřebuji dát nějaký protažení a těším se taky, až budu moc do fitka, až se na to budu cítit konečně. Tam ty čapeš. Na mě tady čeká myčka momentálně, až ji vyndám. Nebo vlastně ne momentálně, už od včerejška. A taky mám v plánu dneska povlíknout tohle bílé povlečení, vyprat a dát nám vánoční nebo zimní. A pustila jsem se tady k tomu Harryho Pottera, ohnívej pohár. Můj nejúžasnější muž mi přivezl oběd a přivezl mi moji oblíbenou Ázii a konkrétně Bumbu Rambo. Takže těším se na to moc a dobrou chuť. All rejoice when it's Christmas time, and our hope again made new. In the crowded streets, calling Christmas time, the ones we meet wear their warmest smile, and from far away we hear bells that chime, stating Santa won't be late. Christmas light, bring a special glow on a special night. Every child awake, for at Christmas time, there is magic in... Krásný den, vítám vás od pokračování tohoto vlogmasu.
A já se přiznám, já se od včerejška trošku rozčilo s tímhle tím foťákem, protože o tom displeji jsem vám říkala minule, v minulém vlogmasu, že mi vlastně drží jenom na jedné straně. To vyřešila páska, ale momentálně já se na ní nemůžu úplně spolehnout, protože mi pořád píše, ať zkontroluju stav objektivu, přitom já už jsem to kontroloval několikrát a nemůžu přijít na to, kde je problém. Takže občas mi to napíše tohle a občas to nemá funguje jako třeba teď. Já jenom doufám, že to bude dobrý. Zvažuju teda ten foťák dát na reklamaci, protože ještě v záruce posledních pár dní, což mě ale hrozně mrzí, protože já bych potřebovala točit vlogmasy a ano, mám tady ještě jeden foťák, ale nemůžu si představit upřímně, jak točím vlogmasy, vlogy, tenhle ten formát zkrátka, velkým foťákem, velkou zrcadlovkou. Každopádně možná to tak dopadne, ale já to na to foťák mám hrozně ráda a nechci ho teďka dávat na 30 dní někam pryč. Ale zase teda škoda ty záruky nevyužít, protože, jak jsem říkala, posledních pár dní trvá a pak vyprší. No, každopádně já jsem dneska vstávala v 8, nebo před 8, začala jsem dnešní ráno procházkou a byla to moc příjemná procházka, přišla jsem teda úplně červená z té zimy. Ale bylo to moc fajn, bylo to moc fajn začátek dne. No a teďka mě čeká úklid, respektive včera jsem teda nestihla povlíknout na to vánoční, jak jsem říkala, tak to udělám dneska. A dneska mám teda zatím v plánu práci doma, mám to celkem dost, ať už co se týče úklidu nebo nějaký práce na počítači. Já přemýšlím, co jsem vám točila včera. Vím, že jsem se hodně rozčovala s tím foťákem, že mi to moc nefungovalo. Nicméně my jsme ještě včera večer jeli za našima kamarádama, za takovou naší klasickou partou na vínko. Takový posezení, to bylo moc fajn a tam právě to chvíli fungovalo ten foťák a pak už zase ne, pak to zase blblo. No a včera jsem teda předávala vlogmas minulej, kde jste viděli moji změnu a taky teda příspěvek na Instagram. A fakt mě překvapilo, kolik hezkých zpráv a komentářů mě včera přišlo ohledně té změny. No to zase není jako zase tak strašně velká změna, ale pro mě třeba jo, já mám teďka fakt pocit, že nemám vlasy. Mám pocit, že to ke mně ty dlouhý jako patřilo, že mě většina z vás zná vždycky jenom s dlouhýma, protože já jsem to měla vždycky, ale ona ta péče každodenní je fakt náročná a když je to furt to samý, tak se člověk pak už jako necítí dobře, protože se mi vždycky líbilo, když kolem mě holky vždycky chodily a jednou přišly s tmavýma vlasama, jednou se světlejma, jednou s ofinou a vždycky to k ním tak jako šlo, mně přišlo, ale jako na sobě jsem si nic extra jako neuměla představit, takže pro mě tady to zkrácení a prostříhání a sestříhání je jako velká změna a potřebovala jsem to nutně, ty vlasy to potřebovaly, mám pocit, že teďka mám úplně jiný vlasy, mnohem zdravější, nebo nepřijde mi to, ono to tak fakt je. A je to strašně příjemný a fakt děkuju za veškeré zprávy a komentáře, které jste mi psali, protože já teda vždycky říkám, že si máte stát jako za svým rozhodnutím, že si máte stát za tím, co chcete dělat a vždycky je to vaše rozhodnutí, jako nikdo není na někom jiném, vždycky je to na vás a máte si za tím stát, to je takové jako, to je to, co já prostě říkám a co by tak mělo být, ale stejně jsem vzadu v hlavě měla takový jako nějaký strach z toho, jak to třeba vezmete, protože já si moc dobře pamatuju tím, jak už to dělám dlouho, když se člověk takhle nějak ukazuje na internetu a ukazuje svůj život a nějakou dobu, tak za tu dobu se setká se spoustou lidí, kteří nejsou úplně přející nebo jsou jednoduše řečeno zlí a já právě mám v sobě takový to, že musím hodně věci jako vysvětlovat, ačkoliv bych nemusela, vůbec bych si jako tím nemusela plnit jako svůj volný čas, ale nemám prostě ráda, když jsou lidi jako nějak neprávem zlí a tak, takže jsem se toho tak nějak i trošičku bála a fakt mě překvapilo, že mi přišlo spoustu krásných zpráv, takže moc děkuju a fakt se v tom cítím moc dobře. No, Dan mi teda řekl, že mi to sluší, ale furt se na mě mračí, protože Danovi se taky vždycky líbily dlouhý vlasy, mě taky se líbí, ale jako člověk nemá každý den tolik času na to, aby si nějak hezky udělal vlasy a mně přišlo, že vždycky, když jsem jim teda věnovala nějaký čas, ať už ráno nebo večer, tak stejně jsem pak nikdy nebyla jako 100% spokojená. Že to bylo furt to samý, hlavně ty vlasy se mi fakt cuchaly, já jsem je strašně dlouhý a hustý. A ono se s tím pracuje strašně těžko, pak ta péče, mytí a je to fakt náročný. Miluju to, ale je to náročný, takže jsem ráda, že teďka na nějakou dobu budu mít trošku klid od toho, protože tohle to je fakt strašně příjemný. Takže jsem vám chtěla jenom moc poděkovat. What a
And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that's... Oh, holy night, the stars are brightly shining. It's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrilled up hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, no. Tak, krásné ráno. Dneska máme 16. prosince, tudíž Vlogmas 16. Zase to budu spojovat, abyste to měli trošku nabitější. Dneska teda pátek, já jsem stávala kolem 8:30. Schrabala jsem sníh na dvoře a teďka jsem se namalovala a budu vyrážet za mojí kamarádkou Káčou na oběd. Jsme se domluvili. Přišel ten čas, vyměnila jsem teda svůj malý foťák za velký. Ona teda ta kvalita je skvělá, ale je to velký foťák a ta manipulace je s ním trošku složitější než s tím malým, takže se na to budu muset zvyknout a ten svůj malý povezu na opravu pravděpodobně, asi snad ještě dneska. Takže já se jdu přelíknout a vyrážím. Tak já jsem dorazila na místo včas, 11:55, jsme domluvený na 12. A cesta byla celkem zajímavá, protože od noci sníží a ještě nepřestal. Ty silnice podle toho vypadají, ale dobrý, zvládla jsem to. Když na to budou koukat rodiče, tak nemusíte se bát, zvládnu i jízdu ve sněhu. A počkám teda na Káču a dáme si něco dřívo. And our hope again made new. In the crowded streets calling Christmas time, the ones we meet wear the warmest smile. And první reakce? Mě ochutnám knedlík, teda batátový. Jaké to je? Knedlík. No, já jsem se teďka natočila vlasy a je to fakt zvláštní, jak jsou kratoučký, teďka samozřejmě ještě víc, ale je to hustý. A bylo fajn, že jsem to nedělala 2 hodiny, ale asi 30 minut. My jsme se rozhodli, že dneska se pojedeme podívat do Prahy na trhy, protože jsme ještě nebyli, kromě vlastně ty jedné zastávky na tom Míráku, ale nebyli jsme ještě na Staromáku, kam jezdíme každý rok a bojím se, že bychom to nestihli, tak se pojedeme podívat dneska. Takže se přelíknout a vyrazíme. Říkali, že není hezký, ale je hezký. Já tom videu vidět, že je děravý, když je tam jakoby rozostřený za tebou. Town filled with wonder and delight. The season to rejoice brings every close, but I'll be missing you right next to me.
Check out my list, 'cause I've already got it.